Dobré ráno, neděle 25. Já už mám po pauze, ale čekám, až mi tady skočí. Já jsem špatně odkliknul včera tady pauzu, takže čekám, až mi skočí 7 hodin jakoby spánku. Takže začnu tankováním, prostě to teď ošulím trošku. Popojedu ke stojanu, natankuju, budu se umejt, pak to překliknu na kontrolu před jízdou, udělám jakoby kontrolu před jízdou, kterou jsem teď udělal, a pak můžu vyrážet. Začnu tankováním, protože myslel jsem, že včera jsem přijel, měl jsem trošku víc, nebo ručička byla na nádraží trošku vejš, pak jsem chcípnul auto, šel jsem se vykoupat, když jsem ho pak nastartoval, tak ručička už padla dolů, tak rovnou natanku tady, když mám čas, než abych zbytečně někam dojížděl na úplně prázdnou nádrž. Tak. Tady budu muset jet pomalinku, aby mi to nepřeskočilo, aby se mi neukončila pauza. Takže se návěs zapřáhle ještě zkusím. Trošku ožulíme. A dneska pojedu vlastně jako včera přes celou Nebrasku rovně, takže jako není co natáčet, tak to tam udělám nějaký zrychlený záběry. Protože nic jiného tady nepůjde vidět, no. A vlastně teď ještě ve tmě půjde vidět úplný prd. Tak to nechám, až bude světlo.
telefonu, vole. Mámo, nahoře, ty vole, jsem žalud. To je dobrý ráno tady to, ty. Tak. A proces tankování je hotov. Tak jinak dneska, ještě dneska vlastně jsem říkal, že pojedu přes celou Nebrasku a do, tak do půlky Iowy, do tři čtvrtě. Ježiš, ty se mi tady zaslo světlo. Tak opravdu dneska nebude nic, vůbec nic k vidění, já pojedu po dálnici jenom rovně. Pojedu celý den vlastně rovně, projedu akorát do Omahy, no, tak dejme tomu, že udělám nějaký timelapse tady po Nebrasce. Potom, jak možná zkusím třeba, jak projedu Omahu po takovým městským okruhu. No a pak tam dám jenom záběr z Iowy, jak jedu zase rovně po dálnici, zase timelapsem, protože opravdu dneska jako nic není ani k vidění, ani nevím, co bych řekl, protože tady prostě nic jiného není, kromě prostě dálnice rovný jednoho města velkého, nebo pak jako budu v Iowě ještě projíždět Desmoní a Iowa City, to jenom tak minu, ale jako nic jinak nepůjde vidět, protože to je velká dálnice. A v Iowě tam po dálnici, tam to bude furt, tam to bude takový vlny, tam furt pojedu nahoru dolů, jakoby po vlnách. A podél dálnice jsou jenom kukuřiční pole, po obou stranách jsou většinou jenom kukuřiční pole, takže nic. Tak tam dám ještě asi timelapse, jenom ať, že mi pár lidí nevěřilo vždycky, když říkám, že jezdím, že občas jedu jenom rovně prostě celý den, jak mi nevěří, tak to nějak tady se sumíruju. No. A měl bych dojet na tu Iowa 80, tak tam udělám, tam když tak natočím nějaký ten záběr, aby bylo vidět, jak to přibližně vypadá ten truck stop zevnitř. No. To by bylo asi tak všechno. A já můžu vyrazit.
zaparkováno. Venku je minus 18, ale tady, tak se jdem podívat rovněž, co se tady změnilo. Krasavec. Byly tady dva kamiony vevnitř, co si pamatuju, teď už tady jenom jeden, takhle se točí. Tak jdem dovnitř se tam kouknout, co tam je, co se tam změnilo všechno. Jinak drží to tady na parkovišti jako vždycky. Tady. Hrozný tady spát občas, ale a když si člověk zvykne, jak je to dobrý. Tady opravdu potom všechno na auta, všechno, co tady potřeba, tady člověk najde. Tady mraky. A tady na těch místech, tady byl druhý takový modrý kamion ještě. Ten už tady není. Yeah.
tam na postele jsou tady tamhle trička, že si může člověk nechat natisknout něco na trička, že hned natisknou, prostě všechno, samý chujoviny. Zástěrky, úplně všechno na auta. Tady to je má oblíbená sekce. Koupit si ty vole nějakou mačetu nebo šauli. Velký jídelní kurt. Ještě restaurace tady za mnou potom. Tam je buffet. Tam dole. A obrovský jídelní kurt. Zadu ještě funguje normální pumpa, takže věci, co jsou na pumpě normálně, pití, kafe, samý nějaký věci. Tak. Je kino, je tady holič, je tady zubař, ještě další pár věcí tady je, takže je to opravdu velký, to je nahoře potom v dalším patře, ale tam já už nepůjdu, že si jdu koupit něco k jídlu na záchod a koupit si něco k jídlu. Myslím, že snad takhle to stačilo, aspoň malá ukázka, jak to tady vypadá.